Použití doplňku je možné od verze 1.2. Vytvoříme kopii souboru a upozorním vás, že je zde AppScript. Dáme vytvořit. Chvilku to potrvá. Podíváme se na rozšíření AppScript. Zde máme připravený skript a je ho potřeba spustit. Najdeme si kód a dáme spustit. Zkontrolujeme oprávnění. Dáme rozšířené možnosti, přejít na web. Zkontrolujeme si oprávnění, povolit. Tuto kartu již můžeme zavřít. Vrátíme se zpátky do souboru a vidíme, že tady máme novou kartu aktualizace zápisníku. Pokud chceme aktualizovat zápisník, dáme kopírovat list. Skript se spustí. Chviličku trvá, než se načtou veškeré karty. Kliknete na kartu, kterou chcete skopírovat, která je původní nebo rozšířená a zkrátka chcete implementovat nějakou verzi. V případě, že se list bude duplikovat, list byl úspěšně skopírován, zavřeme a podíváme se, zda přibyl list. Vidíme, že tady máme platbu a pokud máme stejný název, tak se nám tady za to přidá copy. Takto si můžete přidat aktualizované karty.